Zdraví vás Petr Holec, tohle je pořád na férovku a se mnou ve studiu jako pokaždé politolog Janku Kubáček. S obrovskou ctí, já jsem slyšel, že dneska se budou rozdávat funkce v radách vlády a já jsem Petrovi před časem prorokoval, že dávám tomu půl roku a v nějaké radě taky skončíme, jakých je nepřehršle a přece jen prostě lidi nejsou, takže i na férovku dojde. Takže jsem tady, abych dal o sobě vědět. Pane premiére, doufám, že posloucháte a dneska se tomu trošku pověnujeme, jestli a proč a Komu to slouží? No radši dávej si pozor na jazyk, protože se začínají přepisovat národní dějiny a to je vždycky nebezpečný okamžik. Každopádně. Já všude Petře chodím se slovníkem. Zásadně už se slovníkem, protože víš, jak je to s fakty. No jasně, vidím, že jsi poučený Švejkem, dobře, a Jaroslavem Haškem. No a nedávno jsem měl s Otakarem Foltínem v metru a to vám budu vyprávět, bylo to zážitek. To prosím tě lidem sděl, to je skvělá, skvělá zkušenost. Každopádně, my jak tady teď sedíme, tak vláda tlačí sněmovnou takzvanou mediální novelu, v níž je nejen teda zvýšení televizní a rozhlasové daně, co já tomu tak říkám, poplatky, je to prostě daň, a je to proto, že nic není zadarmo, ani, ani práce pro vládu Petra Fialy a samozřejmě vidíme, jak stále víc obě média pro tu vládu dělají. Takže tohle je jedna věc, ale v té... Tý... Já si myslím, že nezjištně. A teď ne. pocit, ne, ne, že ne, tam je ne, trošku zjištnosti. Za chvíli, za chvíli zjistí, že je to, jak říká Petr Fiala, korunka ke korunce, takže budeme platit oba víc za to. Pokud teda si neudělal čestní prohlášení, že nevlastníš notebook, mobil, laptop televizi a vlastně žádný elektronický zařízení. Ne, ne, já to mám jako luxusní těžítka. Já jsem tak daleko, že jo. jsem si tohle všechno pořídil a mám to jako luxusní těžítka, která v podstatě čas od času musím voluxovat, oprášit a to je tak všechno, na co to mám. No, ale aby toho nebylo málo, tak nejenže nám teda fialová vláda zvyšuje mediální daně, neboli poplatky za veřejnoprávní média, ale v té mediální novele je ještě jedna hruzostrašnost a sice nové zadání pro obě veřejnoprávní média a sice, že na zadání vlády budou odhalovat dezinformace. A to už je něco, co nás, co z těch veřejnoprávních médií skutečně dělá obyčejný vládní nástroj, protože za prvý my nemáme de jure definici dezinformace. A obě právní média jsou dost těsně spjatá s vlastní legislativou a musí se pohybovat mezi jich vlastních zákonů. A tady v podstatě se dostáváme, pokud to projde, do roviny mimo zákonnosti, protože nikdo nebude vědět, vlastně vláda si definuje vlastní, vlastní dezinformaci a na její zadání to budou obě veřejnoprávní média odhalovat, což je opravdu jak z Orvella. Ale ono, aby toho nebylo málo, tak vlastně vlastní legislativní rada vlády konstatovala tenhle ten fakt, že nám prostě chybí právní definice dezinformace a že že tohle je nebezpečná nová realita případně protože skutečně se, se vláda i, i, i obě média případně dostávají nejen do potíží, ale do zákonné tísně. A obě média vlastně bojují i o důvěryhodnost veřejnosti, která přesně, která přesně. samozřejmě propadá nebo upadá. A teď přijdou s tímhle tím letím a ještě ona ta, ten návrh přišel z pera Pirátů a vicepremiér vlády a minister pro místní rozvoj a šéf Pirátů Ivan Bartoš. Nevím, jestli mu to ujelo mezi ty nechtěně, nebo jestli opravdu už jsou takhle otelí, tak skutečně řekl, že, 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 to bude na zadání a objednávku vlády, to odhalování dezinformací. Víš, co nejhorší je, že mu to v podstatě, jeho to nestraší. Je vidět, že on v tom nevidí rozpor, Myslím si, že se mu v podstatě líbí, protože to si dobře nastínil, že obě dvě veřejnoprávní média nebo média veřejné služby se dostanou do vozalství, protože v momentě, když nevíš, co máš dělat, jak to máš dělat, ale chce se to po tobě, že to dělat máš a řekněme si na rovinu, že bohužel tam funguje tak trošku zákon policie České republiky. My to známe milovníci westernů, že to jsou ty čárky na pažbě, neboli čárkový systém a kvantita rozhodně neznamená kvalitu, ale kvantita je požadována. Tak to bude tak trošku, jak ze starého dobrýho švejka, ty prostě něco hledáš, najít to musíš, splnit to musíš, jinak ty frčky nebudou. A rozhoduje o tom instituce zvenku, která je samozřejmě principiálně spolitizovaná a prostátní. A to jsou prostě ministerstva. Takže pokud to nešlo po pohodovém, dobrém a se zvýšenými poplatky, tak teď to půjde pěkně byrokraticky, pozlém a čárkově. No ale to ještě není konec výštu hrůzostrašností vlády Petra Fialy, protože já si myslím, že úplně to nejhorší, co ze všeho toho je z série, tak je to, co jsme si tady oba museli napsat před sebe na papír, aby jsme to správně ocitovali, protože ten název toho nového vládního orgánu je tak strašný a orvelovský. Já ho přečtu Rada pro paměťovou agendu. A já, když jsem si ten název přečet, tak okamžitě jsem opravdu viděl toho Orvala a ten jeho slavný citát, kdo kontroluje minulost, kontroluje, nebo, kdo kontroluje minulost, kontroluje budoucnost, je to tak? A kdo kontroluje? A hlaluje, kdo, kontrolu, kdo, drží přítomnost? Tak a kdo ovládá, podstatě... přítomnost ovládá Přesně. budoucnost. A... No, totiž ty jsi mě dobře nahrál. Já jsem si totiž naivně, jak já jsem takový optimista věčný, tak jsem si nejdřív myslel, že to bude pro nás, co nám nepomáhá Gingo Biloba, čili co zapomínáme a co chodíme světem, sám vidíš, tady ten papírek mám, já tomu vždycky říkám doc a soupis dne, co mám udělat, na co nemám zapomenout, tak jsem si říkal, paráda, už na nás někdo pamatuje, konečně bude nějaký speciální vysílání, speciální zprávy, speciální speciální tablety Vlastimila Válka pro nás zapomnětlivé a ono je to horší. No mě to totiž, ono to do sebe perfektně zapadá, e, prostě vláda Petra Fialy má, jak tomu říká, svůj narrativ, hlavně západní, pro západní. se zase oklepal. A, no, e, to se oklepeš ještě asi několikrát dneska. A samozřejmě, že teď e, ovládají současnost, potřebují ovládnout teda tu minulost a protože se blíží sněmovní volby, což je ta budoucnost, tak aby to ovládli uh, dokonale. A já se Protože říkám, jak... že statistiky už mají, tak teď ještě ty dějiny, uh, tak já jsem si vzpomněl na Roberta Záhrubu, přepište dějiny, tak teď se přepisují, ne hokojový, ale možná politický. Uh, ona toho vysvětlila šéfka úřadu vlády Jana Havelková, vlastně, že to bude tenhle ten už 21. orgán mimochodem, Přesný. poradní vládní, uh, že to bude že bude propojovat vlastně určité instituce. A já úplně vidím ten řetězec, ten konglomerát, který už funguje, a sice vláda, tato posílá, teď si teda kupuje veřejnoprávní média obě, tam zasednou vybraní experti, kteří za sebou často mají neziskovky nebo instituce navázané na stát a na vládu, a do toho budou ještě už ty zmíněné neziskovky, které když si taky rozklikneš a podíváš se na jejich financování, tak prostě vládu žádají nebo jednotlivá ministerstva o dotace. Tak tohle to bude to propojení institucí. A ne kluci a holky, co spolu mluví? A já jsem si, já jsem si jenom vzpomněl na dvě takové příšerné zkušenosti. Který vlastně mi nastínil, jak to může vypadat. Za prvý, když byly květnový dny, kdy slavíme teda vítězství a konec druhé světové války, tak já jsem v českém rozhlasu jel jsem v autě a náhodou jsem prostě naladil. Tam byla, no já nevím, jestli tomu říká debata. Každopádně byl tam jistý starší historik z Akademie věd, který se zabývá našimi moderními dějinami a vlastně jeho, jeho odbor píše osnovy dějepisné pro školy. A proti němu tam byl Tomáš Kovalňák, což není historik, ale to dneska vůbec nevadí, když se jsi držitelem a štěditelem správního vládního narrativu. Tak to byl pár a... radar, ne, jestli dobře pamatuju. <laughs> Ta polobotka, klaměta.